Jak se zbavit rakoviny ve stolici nebo pomocí nového milence? I takové rady dává soukromá pražská psychosomatická klinika Aktiv. Její praktiky obnažil v pondělí dokument České televize Infiltrace, obchod se zdravím. Jak metody Aktivu vysvětluje jeho majitelka, psychiatrička Jarmila Klímová. Víc v reportáži Jana Nováka a Martina Mikulého. Mohla by vám tady naběhnout schizofrenie, máte tady náběh na mozkovou obrnu. Přivážněte si, prosím vás, pravou snídírku, přitisněte tu levou a pravou vydechněte. Cítím lhostejnost. Vy máte únavu už leta a výkonnost těch systémů je větší. Přes autonomní nervový systém vlastně přes tuhle dráhu komunikujeme s mozkem. Se připojuje na podvědomí toho klienta a hledá tam v tom batohu, co si nosíme sebou, ty věci, které jsou na prvním místě k odložení. Na záběrech skryté kamery se objevilo celkem 6 takzvaných konzultantů zařízení Aktiv. Jak svá vystoupení dnes obhajují, zvoníme v sídle Aktivu na Pražských Vinohradech. Dobrý den, Honza Nováka, Česká televize. Ano, dobrý den. Můžu kuku? Můžu mluvit? A jako můžete, no. Ale paní doktorka teďka tady není. Já jsem chtěl mluvit i s vámi. No, ne, teďko ne, nezlobte se, já fakt dokud nějak, teďko ne, o co mluvám. Teď se o tom nebudeme spolu bavit. Nebo teda já se s vámi, vy se klidně ještě o tom pobavte, ale já teď s váma se bavit o tom nechci, nebudu. S rozhovorem souhlasila jen vedoucí Aktivu psychiatrička Jarmila Klímová. Ta se v dokumentu objevila jen na přednáškách víkendových seminářů. Jste měli pocit, že zvracel, tak to nebyla nemoc, jo? Jeli jsme za ní do slovenské Žiliny, kde měla soubor přednášek pro klienty. Dokument Infiltrace byl podle psychiatričky sestříhán účelově. Na základě čeho si myslíte, že to je sestříháno účelově, když neznáte hrubý materiál? Na základě toho, že jsou tam k sobě seskládaná tvrzení, která z našeho pohledu prostě takhle nikdy neprezentujeme, a že jsou tam prostě uvedená, řekněme, tvrzení vytržená z kontextu. Jo? Vystřihnutá věta nebo nějaká souvislost, aniž by bylo jasné, na jaký podnět ta terapeutka hovoří. My ty části máme zachované. Máme zhruba 35 hodin materiálu, který postupně můžeme i zveřejňovat. Například o rakovině prý psychoterapeutka Aktivu mluvil opakovaně na žádost klientky. Naštěstí jste ještě poměrně dost mladá na to, to jako změnit. Protože kdyby už vám bylo 55, tak už jste z rakovinou 100%. Tak jak já jsem hovořila s kolegyní, tak to bylo na opakované přímé výzvy té figurantky, která se cíleně ptala, jak to s tou rakovinou je a chtěla nějaká další vysvětlení. O rakovině začala jako první paní magistra Krutilová a pořád mě v tom ujišťovala a pořád mě to někdo v tom Aktivu podsouval. Pojďme si s vedoucí Aktivu probrat další výroky jejich kolegů, co třeba léčba milencem. Tak jsme ji opravdu po roce donutili tady ještě s kolegou, aby si našla milence, který prostě bude mít rád jako ženu. A ta paní je bez metastáz. Doporučení milencem je jako standardní u váš proces léčby. Zkratkovité doporučení milencem je samozřejmě jako vrcholně nevhodné vyjádření. Ale naše zkušenost je taková, že lidé často musí třeba opustit partnerství, která jsou devastující, aby se byli schopni vyléčit. Léčba tím milencem, což je věc, která samozřejmě je úplně mimo a terapeut by se nikdy neměl do takovýchto věcí, pokud ten klient o to nežádá pouštět. O toho jsou manželští poradci a partnerští poradci. Další kontroverzní prohlášení z dokumentu, že rakovina je v 60% jen zánět. Přichází klienti, kteří mají diagnostikované nějaký zhoubný nádory. A můžu vám říct, že zhoubnými ty nádory jsou tak v 1/3. V druhých ostatních případech se jedná pouze o záněty. Já rozhodně nesouhlasím s tím množstevním údajem. S tou 1/3. Ale máme
opakovaně zkušenost, že klient přichází z oficiálního zdravotního systému, má diagnózu onkologickou, když to budeme brát v širším kontextu, a postupně se třeba ukáže, že no, to onkologický proces není. Tomu se říká falešně pozitivní diagnostika. Když se stanoví diagnóza nádoru, která je opřena o histologické vyšetření a o biochemická vyšetření, tak prakticky téměř 100%. Není mýlky, že se to jedná o nádorové onemocnění. Psychiatrička Klímová nám tvrdila i to, že chemoterapie je dnes při léčbě rakoviny úspěšná jen maximálně u 15% pacientů. Když se dneska podíváte na poslední studie, které jsou vydávány ohledně účinnosti třeba chemoterapeutické léčby, to jsou studie, které jsou vydávány na podkladě klasických zdravotnických zařízení v Evropě, ve Spojených státech. Z toho dneska už vyplývá, že chemoterapie je skutečně účinná v 10 až v 15, respektive pouze 10 až 15 procentech onkologických onemocnění. Dokonce i toto už tvrdí i onkologové v České republice. Není to pravda, záleží na typu nádoru. U některých nádorů to může být číslo, které odpovídá skutečnosti, ale u jiných nádorů prakticky u 80 až 100% je chemoterapie účinná. Další pochybný moment dokumentu, změna DNA. Vy můžete změnit díky prostě strašné práci na něčem, můžete změnit DNA. Změna DNA v podstatě není žádná novinka. Akorát, že informace tohoto typu samozřejmě ještě neprosakují širokou veřejností. Myslím si, že i proto, že na to ta laická veřejnost v tuhle chvíli ještě není připravená. Ta jedinečnost DNA, stejně jako do objevu DNA, to byly otisky prstů, že jo, které jsou taky jedinečné u každého, tak to si to považuji za blud. A teď asi nejbizarnější moment dokumentu. A já jsem byla úplně v pohodě, ale můj manžel normálně přísahal, vykadil rakovinu. Co vykadil? Rakovinu. Toto sdělení podle mých znalostí je v podstatě vyjádření nebo popis, nešťastným způsobem podaný, popis jedné z ajurvédských detoxikačních metod, které po speciální přípravě toho člověka to tělo skutečně je schopno vyloučit toxické části tkání, když to řekneme v tom nejobecnějším charakteru. Ano, a toto je prostě metoda, která je několik tisíc let stará, víme, že funguje. Mně to připadá úplně nesmyslný, jaksi fantasmagorie. Věříte tomu, že její manžel vykadil rakovinu? Bavíme se o metodě nebo o manželovi? Ptám se na ten výrok, který padl v tom dokumentu. A věříte paní terapeutce, že její manžel opravdu vykadil rakovinu? Já to vůbec nejsem schopná posoudit. Takže to mu věříte? Ne. Jinak. Nebo je to pravděpodobný? No to zaznělo a mě tak, zajímá tak, váš já, názor ano, na to. Ano. Já vám to řeknu tak, že ano, je to hypoteticky možné. Já si nedovedu ten mechanismus toho, jak by se tam do těch střev dostal představit. Opravdu, to je taková fantazie. Po odvysílání dokumentu se ozývají další lidi se zkušeností v Aktipu. Já jsem byla v šoku, když jsem ten dokument zahlédla. Padaly tam takřka identické věty, které jsem slyšela i já na sezení s paní Krutilovou před 2 lety. Dozvěděla jsem se, že ano, z těchto neřešených věcí pak ve 40 je rakovina. Já nezavrhuji psychosomatiku a celostní medicínu jako takovou, ale myslím si, že je na čase oddělovat zrno od plev. A tady mi přijde zvlášť nebezpečné, že tam pracují lidé s tituly, že to jsou psychologové, psychiatři, lékaři. Do Aktipu před 2 lety zašla i herečka Petra Špalková kvůli problémům v manželství. Terapii absolvovala přímo s šéfkou kliniky Jarmilou Klímovou. Na jedno sezení přišla i s manželem. Mi řekla,
že se mám rozvést, protože, zdůrazňuji, tradiční rodina už nemá v této společnosti žádný smysl. A od té doby, co padla tahle ta věta, po té, co viděla mýho muže prostě snad jako půl nebo tři čtvrtě hodiny, co si s ním povídala, tak mi to přišlo, jako že to je vlastně strašně riskantní od ní, když ten problém nezná vlastně důvěrně. Po čtvrtém sezení se herečka rozhodla terapii ukončit. Výsledný dojem byl ten, že se jedná o velký biznis a že se to dělá pro velký biznis. To byl můj výsledný dojem po kontaktu s touto institucí. Psychiatrička Klímová si za svými terapeutickými radami stojí. Vnímá je jen jako ukázání směru, kterým se pacient může vydat. Jestliže my nabídneme tomu klientovi nějaké úvahy, nějaká možná rozcestí, a jemu to začne v kontextu té jeho nemoci dávat smysl a pak se po té cestě vydá, tak to zkrátka ten léčebný efekt má. Od premiéry dokumentu v České televizi uběhlo 6 dní. Co bude dál? Jak výbor odborné společnosti, tak členové se na nás obracejí, abychom s tím takzvaně něco udělali. Takové to chování těchto pracovišť vrhá velmi špatné světlo na naši odbornou společnost a na to prosazování psychosomatiky do medicíny. To nechceme nechat jen tak, proto jsme podali několik podnětů, jak na Českou lékařskou komoru, protože někteří z těch poskytovatelů jsou lékaři. Do Aktipu jsem chodila půl roku a mohla bych tam klidně strávit zbytek života. Imunologického vyšetření a řešení chronické únavy jsem se za celou dobu nedočkala. Za to jsem absolvovala nespočet zdánlivě terapeutických rozhovorů a podivných procedur. Na všech frontách mě vystrašili rakovinou, jako léčbu doporučili milence a kapky bez obsahu čehokoliv.